Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z golfu. Je to ještě jedna hra ze záznamu ze streamu a tentokrát nás tam bylo dokonce 11. A mezi nimi i nějaký Zilxtraxen 6 bilion. Co? Nevíte? Pojďte se podívat, kdo to byl. Ale jako kdyby si měl kameru všude, tak bych měl strach se u tebe dojde vyčudat. To asi nemusíš. Ale na jeden. A dva. Já jsem se zasek. Normálně, zase mi to zaseklo. Na tři, no. A to mohl mi najde. Jak jsi tam doskočil? Jak to Michal sleduje ten stream přesně. Ale dobrý. A pěkný, na prvním bych to mohl držet. Ty kráso. Tak doprava se mi úplně jako nechce. Hele, pojď. Yes, kluci. Tada. Na jeden. Dobrý odrazy. Levou. Levou, ale dobrý odrazy. Fakt jako štěstí. Tak já jsem na třech. Na čtyři. To bych mohl skočit vejš. Na druhý místo. Ten bilion. Já propad dobře. Wow. Tak to se nevylepilo. Ale teď už by mohl. Ne. Michale, uhni. Já jsem vyskočil ven. Čau, Hauví. Michale, trošku doleva. Boulíku ještě, děkuji. Boulíku, já ti moc krát děkuji za podporu tohoto streamu. Boulík mi dostrčil do jamky. Oh, smajlík. Bacha. Tentokrát smajlík na těch hvězdičkách. Ano. Ano, sraždá plnou, že mě to vyrazí úplně někam do. Mě někdo odrazil ven. Já tam vyrodím sám ven. Já jsem to říkal, že mě sraždá plnou. Mám to ten šutr, ty. Tomíku? Ne. Na jeden. Ne, já jsem se vrátil, kde jsem byl, sakra. To někdo mě strčil. Jsem se úplně vrátil někam prej. Napíš do chatu v golfu, kuk. Já tam nezajedu. Tak se podpadáš. Tři hvězdičky, kluci. Propadám se, jsem se propadl hodně, no. Podívej se na čtvrtý. No, já na pátý. To se tam nevím, to někde dole. Kruci na tři a půjde moc. Hauví na jeden. Dobrá práce. Já mohl být taky, jenže já to přestřel, tři a půjde moc od startu. Já dám plnej a zastavím se v půlce, ty. Hele, mně se to stalo při... Co si jí udělal?
Já se nevšim, že tam je nějaký skokánek, blbe. Hvězdičky jsou taky... Hvězdičky jsou? Mě tam někdo dostrčil. Good job. Na 4, tak to samozřejmě bylo už taky. Ne, to jo. Six billion total na jeden. Krucina. Tukmik, to se ti povedlo jak tohle? Ne. 3,5. Na 2. A to jsem jí přestřelil a mohl jsem dát jeden. 3,5 je málo. Mě tam překáží přímo Michal. Mě tam překáží to všichni, já mám zrch to napálit. Na 2, no. Tomík, tak na tom Tomík, Tomík má na 6, Tomíku 3¾ bych dal, 3¾. Ty jsi ještě na startu? Jo. Kaja vyčkává. Ano. Na svoji chvíli. Se mu nevyvedlo. Se mu to nevyvedlo. Právě. Taky na 2. Ale jako síla dobrá, to bych kusíla akorát. Tak co? Ten bilion. Já jsem furt pátý. Já se na to vykašlu. Hele, já vidím podraz. Tak pojďte. 3¾. Co se tady je? Hele. Zixel Trxen, to už má 3, 4. Pěkný, ten se posune dolů, spadne z prvního místa. Co se tady je? Ale... Jo. Dobrý. Jo, na 3 aspoň. No, mě to odrazí po dvě. Ale ty mi tam spadne, pěkný. Kaja. A ty můžu mít na jeden. Krása, kluci, krása. Teď je furt na prvním. Jak měl na 6? Ale jsme 4. On měl 10 a mě to, no. No, těsně. Ne, já jsem to přejel, to mík tam spadnul. To kmík. Na 3. Takový pěkný začátek jsem měl. No, jo, jdi pohle, to je ono. Čukočko. Tady se pojď pomazli, tady. Zase málo. Ne, to dál nemůžu ukázat, to by mi pokousal. No fakt, děláte srandu, tato kočka kouše. Dobře se mě jednou prokousla ruku. Bez srandy mi prokousla ruku. Ta by šla ven. To se nemůže udělat. Asi si myslím, že chci tam, no. Je někdo zase. Mě Michal strčil teď. A teď já počkám, až Michal uteče. Děkuji Michale. Omlouvám se, hodíku, co jsem chtěl. Krása, Michale, děkuji. Na 3. Bohu, tak na 3. Jo, ale že takhle pofrčí golf bych chtěl jako nářek. Víď, a ještě v jednu ráno. No právě. Nemáš záč, děkuji. Já se držím furt na pátým. Mě první tě. Chci se mět asi spolem. Oh shit.
Mik, dobrá práce. Hele, bohulík, jo, sej mu. Kouky, tak sej mu bohulík. On utek. Co ti to nepovedlo? Ne, já jsem to nestih. Já to přestřelil a skoro jsem trefil Kubu. Mohli jste mě trefit, abych tam spát? Derej! Ten Enbor tam to rozstřelil. Ty krása, mohl jsem to mít na dvě. Bys mi byl býval trefil souseda. Ne. Ty děláš se tam. Víš už? Ty dáš se malou. Teď dám malou, ne? Souseda. Já už na to chtěl spát. Chtěl jsi spát, my tomu rozumíme. Ano. My tomu rozumíme. To kmík je první. Když už jsem to mohl mít na dvě, tak to tam rozstřelí nějaký moula. Ty kraso, co je tohle? Dobré, full gas. Nevím úplně, jestli full gas. Jo, moc nechybí. Jo, na dvě. Boulíku, snažil jsem se ti pomoct. Hele, ale tohle jsme se nedomluvili. Bulík mi se vystrčil. Já jsem si říkal, že tam nějak se mrátí. Fakt mi vystrčil, on mi vystrčil. Ten je proti tobě zaujatý, Bulík. Nebudeme kamarádi, Bulíku. Tak šestej, Kuba pátej. Tak prostředek rozhodně nechceš. Tohle je moc, co jsem dal. Na dva si to nechal krásně. Přesně se, že mi ten top mix sundá, než jsem měl do díry. Ohohoho, Vidbor někam vyskočil. Ten Vidbor taky. Dobrý. Michal. Myšlenka pěkná. Milionovi už se nějak nedaří, ale naše jako tohle to. Teď někdo Michala hodil zpátky na začátek, ale to jste měl vidět. Ten Enbor, ten pobačil taky. A to mík zajde dolů, že jo? Tam jde. Jo. Michal už to dá, a to mík. To mík ten pojede zase dolů, no. A teď to dá zprava, ale. Že jo, to míku. Já jsem viděl cestu vpravo teda, ne vlevo, to jsem nekoukal vůbec. O, a to byl dobrý trik, ale. Hele, Karlíku, jsi druhej. Já vím, no, už tvém je tam ten tokník na začátku. Tak mi pomohl najednou. Boulíku. Už. Už. Uteč. Boulíku. Pardon. Pa. Bav. A čtyři. Dům je odrazil zpátky. Ten... Já jsem se teď od někoho cinknul. Ten Enbor. Jo, jasně, tyvo. Já tady vidím, jsem tam. Právě, že tam byla jiná cesta. To byla zkratka. To jasně, zase mi odstrčí ten Enbor. Kde byla zkratka? Tam se snad nedá, ne? Tam se asi nedá do té zkratky. To nevidím cestu teda. Nechá, ale kde? Hned na začátku. Na začátku jenom drobátko všuchnou. Ale třetí kajat, druhej. Tak.
ty by mě někdo mohl napálit a mě to najde. Na jeden! Co by tebe někdo našel, ne? Ne. Jak máš na začátku, byl slyba ta odrážecí plocha. Hala, tak jsem to narval krásně na šikmo. A já taky. Vyšlo mi to. Jdeme srčil to. Domík. Kaja, pěkný, Kajo, pěkný. To je reprezentace. To je rebel. To dlouho nevydržím, ale takhle. Hele, Tomík, Tomík, nádhera. To by mě zajímalo, kolik to dát. Taky no. Sakra, no. Tady přikáží Howie, já tak od nejdu, dokud nepůjde Howie. To mě taky. On jde zase rovně, proti mně. Já to přestřelil, já si. Tři je moc. Tři je moc. Tak dva a tři čtvrtě. Dva a půl. Dva a půl. Já jsem ten... Teď jsem strefil asi boulíka. Palinko, jak myslíš? Já jsem ti chtěl pomoct, víš, já jsem to myslel dobře, fakt jsem to myslel dobře, jo. Pro tvoje dobro, pro tvoje dobro. Což by mohlo dobře to být, jo? Co se má nahoru? Já to přeskočil, můžu jít tak jeden prasečku přes to. Ne. Tak mík dobře, dobrá myšlenka. Hobby taky na dvě, boulík taky na dvě. Soused. Soused věl ven, to mě mrzí souseda. Tak mík je tam. To mě mrzí, se snaží. To je malý. Asi jeden a půl, hala. A ty dělat musíš. No pánové, trefte mě. Ne, nikdo. On sjel, hajzl. Jeden, jo, dobrý. Michal taky. Cink. Dobrý, pěkný. Když nevyklouzne, tak jo. Sjede. Hele, Kaja, furt jako první. Kajo, drž to. Držím to. Ty kráso. Ty má co ji napálit. Na furt. Ne. Půl je moc, jo. Tři čtvrtě, taky moc. Ale jsem nahoře. Já to přestřel. Na tři a půl. Já taky. Dobrý, na dvě, hele. Já jsem spokojený. Vím, že tam byl někdo na jedno. To kmík asi zrovna. Soused je v cíli. Kája přeskočil. A tři. Kde jsi, Kájo? Jo, tam. Na začátku. Tady. Kájo teď vyletí zpátky, si myslím. A tě nechci jako... Než bych ti nevěřil, jo. A dobrý. Pěkný. Máš tedy, ale mě jsem první. To asi nebudeš, no. To asi propadneš. Tak mík tě přiběh. Já se furt držím na sedmi. Až. Jo. Ty krása, co tohle? Tak na full to asi, no. No by to šlo na full. Já jsem na full až dole. Na full ne. Já dal tři a tři čtvrtě tak. Člověk se tady snaží jít na první místo a vyněl osrčí zpátky na start. Hele, a to kmík jako sorry, ale to kmík teda na dvě. Ty já taky. Armada z nás tohle na dvě. To mík teda na pět. A ten nechci hodně rychle, těch pět. Oh. Ne. Jo, někdy vystrčil z Xeletrxenu. Karel. Jo, to ani nevím teda. Mě někdo vystrčil zpátky na začátek. A já se dostal na 8. místo, ty krásy. Hele. Ze 7. To.